Vítám vás zase na kanále Máma v Německu. Dnes se tady setkáváme již po druhé, nebo teda po druhé u haulu. A chtěla bych vám ukázat, co mám nového ve svém šatníku. První, co bych vám chtěla ukázat, je tahle ta mikina. Je to modrá, bledě modrá mikina s kapucí. Dlouhý rukáv. Na zip, takže jakoby i bunda se dá říci. Má to dvě kapsy na patenty, po každé straně jednu. Ze zádu to je bez kapes. Celkem pěkný materiál, takovej trošku jakoby do flouše uvnitř. Kapuce je takhle trošku sytější modrá a v kapuci je guma. Takže to je mikča, kterou jsem ještě teda neměla na sobě. Další mikina, kterou už jsem jako na sobě měla, už jste ji viděli na mých videích, byla ze 49,95 zlevněná na 34,95. A já ji teda mám strašně ráda, tuhle mikinu, ona je strašně taková lehoučka, hrozně dobře se nosí. Já ji opravdu hrozně teďka tahám, když je takovýhle hezký počasí léto. Je prostě dlouhá přes zadek. Další věc s dlouhým rukávem je mikina, tentokrát bez zipu, značky O'Neill ve velikosti S. Mikina byla zlacněná z 34,95 na 15,95 velikost teda S. Takže takto, úplně obyčejná, taková lehká mikča, je to taková ta sla, takový ten slabý materiál. A jak říkám, líbila se mi tato mrňková barva. Další věc, co bych vám ukázala, je tohleto triko. Těch triček jsem si teda koupila mnohem víc. Už jste na mě měli možnost vidět, jako například i tohleto triko, co mám na sobě. Tohleto je od Tommyho Taylora. To bylo za 7,95 po slevě, původně 12,99. Takže to je toto tričko. Tílko taky je od Tommy Taylora. Úplně obyčejný. Na konci je to takový takhle tím entlem zaobroubený dole, takže se vlastně nosí volně, bez zastrčení a jsou tam takovýhle dvojitý ramínka na každé straně. Ale takový jednoduchý a hezky se nosí, lehký. Tak a nyní se vrhneme na věcičky, co jsou zakoupený v HM-ku. Tak, nejdřív spodky, takže tady mám takovýto polodlouhý kaťata. Je to velikost S, stály 20 euro. A asi víc uvidíte na té přehlídce. Mají teda po straně dvoje kapsy. No to tady není moc dobře vidět. A nosí se taky podhrnutý pod těma kolenama. Uvidíte sami, jsou strašně lehoučký a po stranách jsou tady takhle, jestli vidíte, se síťovinou. Takže taky vzdušný, lehký, ideální na léto. A nebo na sport. Takže to jsou kalhoty jedny ze 20. Nebo kalhoty, taky bermudy. Další tepláky tady mám ve velikosti S za 24,99, ale byly zlacněny na 15. Je teda zadek, takhle do špičky a předek. Klasický tepláky prostě na běhání a nebo na doma. A dole jsou stažený takovouhle nenápadnou gumou. Další tepláky, které jsem si pořídila, jsou tyhle, v šedý melíru. Jsou takový jako fakt pěkný, takový zajímavý, jo. Tady takhle dole jsou takový jakoby v tom, není to klasická guma, v takým nápletu se to postupně stahuje dole. Je to velikost M. A byl z 25, teda zlacněn na 15. No. A mi se prostě líbily, jako jo. Nejsou až tak nějaký obtažený. Je to v M-ku. Uvidíte. Další spodek, co tady mám, jsou trenky. Takže jsem si koupila jedny černý v M-ku. 9,99, 38 teda. A ty samý trenýrky, akorát, že v takovýmhle barvě, je to taková
šedo-černá s nádechem do modrozelena takového. A ty jsou teda o číslo akorát menší, takže to je 36 za 9,99. Tak. A sportovní podprsenky, už teda jsem jako měla jednu koupenou z minulé. A tak jsem si koupila teďka ještě dvoje. Tak, takže takhle je to ve velikosti S za 12,99, to je předek. A takhle zadek. Takhle máme cedulku. A další je toto. To je velikost M za 17,99. Takže taky takováhle obyčejná černá, má teda navíc vzadu. A další, co tady mám, je taky ve slevě koupen, takovýhle triko, sportovní, v takovýmhle oranžovo-fialově černý melíru, černý rukávy. Takže tady koukám, že mi chybí taky cedulka, ale myslím, že to bylo zlacněno na 10 euro. A velikost se můžu podívat. Velikost je M. Tak. To jsem teda ještě na sobě neměla, ale Kačenka mi hodně sundala cedulky. Protože byla moc aktivní. Takže to taky jako docela pěkný, bych řekla. Takže mi uvidíte ve všech těch věcech vlastně za chvíli. A pak tady mám poslední věc, taky z HMka. Poslední věc na mne, taky z HMK, a to je tato mikina, úplně obyčejná, Los Angeles, srdíčko s kapucou, tak je to taková mikča, taková svetrová, trošku mi to teda štípe na těle, takže spíš tak nosit jako na tričko, no a uvidíme, jak ji unosíme, byla taky zlacněná na 10 euro. Ze 17,99 a je to ještě jako takový dětský velikosti, jo. Že to je 158-164, no. Ale tak mi se docela líbilo. To si ji vzala. Tak uvidím. Takže to je poslední věc vlastně na mne. A teďka bych vám ještě ukázala teda to, co jsem koupila Kateřině. Takže Kateřině jsme koupili takovýhle dvoje šatečky. Já už jsem mi začala kupovat tu 122, 128. Protože ta 116 už mi přijde malá pro ní. Ale je to trošku trochu větší. Takže dvoje tyhle ty šaty na ramínka, kýlkový a dole takhle do toho volánku, stály 10 euro. A pak jsem jí koupila to samé jak mne, tyhle ty sportovní věci. To bylo zlacněné z 9,99 na 5 euro. Velikost 122, 128. A jsou to takovýhle bermudky jakoby obtažený na tělo. Takhle vzadu je to hezky vykrojený, jestli to vidíte na lejtkách. Takže hezký. Ještě jedny ledínky. Taky to samý vlastně. Tohle to je tak za 7 euro, 122,28 z 12,99 v šedý barvě, v pase růžový a klasický legínky dlouhý. Tak je takovýhle šedý melír. Takový pěkný materiál. Kačenka to hodně nosí. Tričko za 5 euro, 122,28 velikost, ano. Z 9,99. Takže takovýhle tričko. Pak jsme koupili takovýhle krásný balerínky, botičky za 7 euro z 12,99. A není to teda všechno, ještě si koupila Kačenka sandálky. Ty teda nebyly ve slevě. S Elzou, ale Marie nechala ve školce teďka přes víkend, takže je nemůžu ukázat. Ty stály asi 15 euro. A takže tohle jsou balerínky. My v ní chceme cvičit, takže. A pak jsme koupili tyto
obyčejní legínky do školky anebo na doma. Čekačenka nechce nosit tepláky, takže legínky. A jedny průškatý a jedny růžovo-bílej melír. Ano, 5,99 stojí jedny, ale je to jakoby akce, koupíte tři a platíte dva, jo, takže ještě jsme vlastně k tomu dostali jedny jakoby zdarma. A ty poslední třetí jsou černo-bílej melír, no, černo-šedej melír. Takže všechny jsou jako za stejnou cenu 5,99 a platíte vlastně za tři jenom dvakrát 5,99. Takže to jsou ty troje legínky, pro který jsem původně teda kačence šla, který jsem šla koupit a nakonec jsem koupila takhle toho víc. A teďka nevím, jestli jsem zmínila, tyhle šatičky s tou Elzou máme ještě teda ve světle modrý. Kačenka se vám ukáže na konci videa v obou dvou těch šatičkách. Takže a dvoje ty šatičky teda stály těch 10 euro. Tak to je všechno. Ještě bych zmínila, že Kačenka má novou kšiltovku, taky s Elzou. A taky se ukážeme na videu v té kšiltovce. A těším se, až se uvidíme znova u dalšího videa. A ahoj. Oh,